Čus, já jsem další videa a tentokrát tady máme po strašně dlouhý době zase hashtag vonovza. Já vím, že jsem to dlouho nenatáčel, ale nevím, proč jsem to prostě přestal natáčet. Nicméně bych se k tomu chtěl strašně moc vrátit a já doufám, že se vám tato série se zalíbí. Takováhle vlogová série, kdy vlastně komunikuju já s váma a vlastně i zároveň vy se mnou, když mi pokládáte nějaké otázky a podobně. Pro ty nově příchozí, který vlastně nevědí, co to je ta vonovza, tak je to vlastně to, že prostě já normálně tady třeba říkám, jako co se mi za nějaký ten určitý čas třeba něco stalo, nějaký novinky, informace, takovýhle kraviny. A pak taky dávám prostor vám, že vy mi dáváte třeba do komentářů otázku, že ještě před tu otázku dáte hashtag vonovza, když máte vždycky dole, takhle vám to tam vždycky vyskočí. A pak za to napíšete tu nějakou tu otázku, kterou si mi chcete zeptat, že jo. A nebo taky, když mě překvapí nějaký fanart, který mi třeba přijde, nebo mi pošlete prostě někam na fan stránku nebo na e-mail, tak ho třeba tady ukazuju a říkám prostě, wow, vypadá luxusní, že? No nicméně dneska tu vonovzu započneme tím, že bych vás chtěl strašně moc pozvat na další YouTubeovej sraz, v vozovkách YouTubeovej. Je to vlastně spojený s premiérou filmu Warcraft a je to zároveň spojený s nějakou menší nějakou přednáškou plus takovým menším YouTubeovým srazem, který bych tam byl vlastně měl mít já. A zároveň tam bude i Kaboom, takže můžeme prostě si známe nějakou tu fotku nebo nějaký podpis, cokoliv prostě si tam dát s náma. Nicméně bude se to konat v kině Dlabačov v Praze. A bude to přesně 11. června, ta premiéra toho filmu bude ve 20.00, prostě v 8 hodin večer, nicméně tenhle ten sraz bude kolem 6. nebo 7. hodiny večer. Takže pokud nemáte co dělat 11. června kolem 6. nebo 7. hodiny večer, tak určitě se tam stavte, bude určitě sranda. Když tak všechny informace máte, když tak v popise videa, je tam zároveň i událost, na který se můžete samozřejmě kouknout a samozřejmě dát, že se zúčastníte, že? Jo a taky bych rád zdůraznil, že tam je levnější cena na ten film, než třeba v Cinestaru nebo Cinema City. Nicméně budu se tam na všechny vás těšit, co tam za mnou přijdete, za Kaboomem tam přijdete a prostě užijeme si ten Warcraft film, tu premiéru toho Warcraftu, já se na to strašně těším a no, na vás se taky samozřejmě těším. Další věc, kterou bych s vámi chtěl probrat je, že hodně lidí mi píše, kdy bude speciál za 100 000 odběratelů. Já vím, že už těch 100 000 odběratelů mám teď nějaký ten týden, ale já ještě furt žádný speciál nemám. To je ten největší problém. Ale jak už jsem dával to video s tím Adamem, že prostě Adam bude dělat takový speciální video, sám furt nevím jaký, a prostě mám udělat speciál v tom stylu, nebo jsem si dohodnutý prostě, že budu dělat tohle ten video a prostě já na to budu nějak reagovat, protože pět to bude strašně epický a jsem na to fakt strašně zvědavý. Nicméně doufám, že mi to teďko nebudete spoilovat v komentářích. Všichni, co teďko nebudou spoilovat, tak dostanou ban. A zároveň s tím, že jsem dostal těch 100 000 odběratelů, tak jsem si udělal sám pro sebe radost a koupil jsem si Nintendo 3DS-ko, koukejte na něj, prostě Nintendo 3DS-ko. A chtěl bych vás poprosit, pokud máte nějaký Nintendo 3DS-ko, tak určitě si mě můžete přidat jakoby do friendlistu a tady uvidíte momentálně můj nick, mám to normálně Vendely, prostě klasika. A normálně můžeme třeba něco zahrát, já nevím, co tam opravdu, možná nějaký ten multiplayer, možná mám teď momentálně, jsem si koupil Pokémony a Omega Ruby, takže pokud máte Pokémony Omega Ruby a je tam mulťák, myslím, že by tam měl mulťák být, tak si můžeme samozřejmě něco zahrát. No a teďko přichází taková ta srandomní část, kde vlastně odpovídám na ty vaše krásné otázky a dotazy a takovýhle kraviny, kdy před něj dáte hashtag vonovza. A já doufám, že tam taky nějaký komentáře jsou ještě u toho videa, který vyšlo strašně dlouho dozadu. A já popravdě ani nevím, jestli teď nějaký tam bylo vůbec, jako... Já popravdě ani nevím, jestli tam nějaký ty komentáře jsou, takže jdem se na to kouknout. Budeš mít vlastní trička a náramky. Ty krásno, tak tohoto video musí být fakt hodně starý, koukám, že to je až někdy z prosince. Takže, abych to dál řekl. Normálně tričko a náramky už dávno mám, takže když tak v popise videa si můžete tričko a náramky koupit samozřejmě. Když tak tady můžete přímo vidět můj náramek, který mám tady prostě Vendely a vedle toho jsou dva lucky bloky. A no, tričko tady momentálně na sobě teďko nemám a mám ho někdo zabordařovaný prostě ve skříni, takže teďko to vytahovat nebudu. Ale dole v popise videa máte odkaz a tam máte teda samozřejmě i vidět tyto triko, takže pokud si chcete koupit triko, můžete dole kliknout ten odkaz a samozřejmě si nějaký koupit. Kde jsi byl v zahraničí nejdál od naší republiky? Takže ti přemýšlím, ty kráso. No já jsem byl ve státech jako by Itálie, Chorvatsko, Španělsko, kolem toho Středozemního moře, chápete prostě, a pak jsem byl jako nejdál možná tak jako by v Anglii, no.
Já si tak nějak všechno, já vůbec ani nevím, já moc nikam nejezdím, ale určitě bych se chtěl někdy kouknout do Japonska a někdy do Číny, takže to prostě někdy musím udělat nějaký obrovský trip. Samozřejmě si vezmu kameru nějakou sebou a uděláme nějaký pořádný vlog, ale jako strašně se na to těším, chci někdy jednou pod tu cestu udělat a doufám, že to bude co nejdřív. Pozeráš aj děvčata na YouTube, například Terry Blitzen a podobně. No, když to tím tak přemýšlím, když jsi tam zmínila tu Terry Blitzen, tak jsem se zrovna třeba nedávno koukal na Yoga Challenge, který vydávala asi před rokem nebo někdy tak. Ale ten Yoga Challenge byl docela dobrý, no. Kdo ti udělal intro a outro? A intro mi dělal jeden cápek z Bosny a Hercegoviny, přesně teďko jeho jméno nevím, nicméně dělal strašně dobrý intra. A outro jsem si dělal sám, protože nevím proč jsem prostě se udělal sám, prostě nějak jsem se udělal sám a to nějak šlo. No a nicméně já myslím, že bychom to dneska mohli asi ukončit, protože momentálně víc těch otázek tam není, prostě to video je tak starý a nejsou tam zase tolik otázek, takže pokud máte na mě nějakou otázku, určitě dolů napište nejdřív hashtag vonovza a dolů to dejte do komentářů, prostě něco tam napište jako šílenou otázku. A pokud mi chcete poslat nějaký fanart, tak můžete na facebookovou stránku mi poslat do zpráv a nebo dejte třeba do e-mailu, který máte taky v popise videa a facebookovou stránku máte taky v popise videa, takže jo, to bude všechno, já doufám, že jste se video užili, pokud jo, určitě dejte like a uvidíme se u nějaký jiný videa. Tak jo, čus!